Hezké ráno, je pondělí 14. prosince a tady je pět věcí, které vám nastartují den. Také jste se chtěli o víkendu zaregistrovat na plošné testování antigenními testy zdarma a také vám to na tom centrálním rezervačním systému nešlo? Podle premiéra Andreje Babiše by to testování mohlo začít už tento týden ve středu. Vzhledem velkému zájmu občanů to vypadá tak, že už to testování může začít od středy 16. prosince. Ta nefunkčnost a výpadky toho centrálního rezervačního systému vzbudily pozornost na sociálních sítích i v médiích. Dalo by se to asi charakterizovat touto větou. Nejdřív si zařídil hospodu u silnice na písek, ale chodili mu tam lidi. Dostupnost státních webů, konkrétně i tohoto a výpadky, hlídá a kontroluje hlídač státu, kde si můžete tedy zkontrolovat, jestli ten web zrovna funguje. Vidíte, že největší problémy byly v sobotu, chvíli v neděli předpolednem a také ještě dnes po půlnoci. Tento týden se pravděpodobně opět zavřou restaurace a hotely. Vláda by dnes měla rozhodovat o tom, jestli se vrátíme do čtvrtého stupně psa. No a jenom podle včerejších vyjádření jednotlivých a různých členů vlády není úplně jasné, kdy to bude, jestli už zítra, nebo ve středu, nebo v pátek. Každopádně ani není jasné to, jestli a jak se do čtyřky přepneme. Jestli to bude čistá čtyřka, jak minulé, to nevím. No a některým podnikatelům, hospodským nebo hoteliérům dochází trpělivost s těmi vládními opatřeními a s tou nejasností, jak se bude postupovat. Podle prezidenta Svazu obchodu a cestovního ruchu by podnikatelům alespoň pomohla garantovaná kompenzace. To, jak by ty kompenzace mohly nebo měly vypadat, radí vládě na Twitteru také rektorka Mendelovy univerzity a členka iniciativy Koroner v 20, Danuše Nerudová. Danuši Nerudovou se rozhodně vyplatí sledovat na jejich sociálních sítích, hlavně na Twitteru, kde velmi zajímavě píše o ekonomice, nabízí zajímavé postřehy a konkrétní řešení. Podcast U kulatého stolu. Přiznám se, že jsem ho dlouho neznal, teď ale vyhráli křišťálovou lupu, tak jsem si to našel, začal jsem odebírat a několik rozhovorů jsem poslouchal. Teď naposled mě zaujal rozhovor s muzikantem, skladatelem Ondřejem Gregorem Brzobohatým, který mluví mimo jiné o tom, jak se skládá a tvoří filmová hudba. Vidím, kde by mohla být muzika. Přesně tak si udělám jenom nějaký mockupy, ale jenom na klavíru, to znamená, že já si nahraju přes MIDI piano. Říkám si, co by tam tak mohlo být, jak by to fungovalo. Ty rozhovory jsou zajímavé v tom, že trvají skoro až 2 hodiny, takže v nich dojde řada také na témata, o kterých se v běžných rozhovorech úplně často nemluví a na které nezbývá čas. Takže doporučuju. Adventní kalendáře mohou mít různé podoby. A s velmi originální a krásnou formou přišlo Jihočeské divadlo. Každý ze souborů si připravil různý adventní kalendář, například opera hraje každý den jednu prastarou adventní píseň jižních Čech v prázdném prostoru jednoho ze 24 oblíbených míst českých Budějovic. Tohle byla například ukázka z prostoru firmy Kohinor. Malé divadlo čte každý den pohádky nebo balet vás vezme na každodenní procházku po jednom z hezkých míst v Českých Budějovicích. Můj oblíbený zpěvák Jamie Cullum, kterému se přezdívá Sinatra v teniskách, teď vysílal hudební online lekci zdarma. You've got your instruments with you. I hope you're ready to learn something and join in and we're going to do something together. Takže Jamie, já tady klavír nemám, ale vzal jsem si kytaru. Tak mě pojď naučit něco. Now we could start thinking about the chords. So the first chord, let's play it as simply as possible first. The first chord is C. C. The next chord is A minor. Now we go up to D minor. Okay. Now to G. Back to C. A tak dále, a tak dále. A minor, F, G, and back to C. Tak doufám, že si vezmete své nástroje, že se připojíte k Jamiemu Cullumovi k takové velké online hudební lekci zdarma a třeba ve finále to bude vypadat nějak takhle. To je pro dnešek vše. Přeju hezké pondělí a úspěšný týden.